Vítám vás u druhého videa, které se bude věnovat projektu Gatwin. Tohle video bude zaměřené na vaši aktivitu, čili jak jistě víte, abyste získávali výdělek z Gatwinu, což je těch 95% ze zisku společnosti, tak je zde potřeba vytvářet denní aktivitu. Ta denní aktivita se týká toho, že máte na stránkách strávit minimálně 20 minut času a máte zde být aktivní. Čili co to znamená být zde aktivní, vám nyní ukáži. Takže já se nyní přihlásím na své stránky. Přihlášení velmi jednoduché, váš e-mail a vaše heslo a klikneme na přihlásit. Čili ti, co jsou zaregistrovaní, již to znáte, to je velmi jednoduché. Dále v tom předešlém videu se vám neukázal, tady máte vaši peněženku, čili zde se vám ukazuje váš výdělek. Jak vidíte, já jsem zde zaregistrovaný teprve druhý den, nemám pod sebou ještě ani tolik lidí zaregistrovaných, až mám tady výdělek 31 centů. Jinak ta výplata jde zasílat jak na PayPal od částky $10, tak si zde můžete požádat i o platební kartu. Tu doporučuji samozřejmě, pokud budete mít již větší výdělky. Jaké zde můžou být výdělky, jsme si ukazovali v simulátorovi, čili zde máte výdělky za svou osobu, zde máte pak výdělky, pokud někomu doporučíte Gatwin a bude ji používat, tak poté můžete mít až takovéhle výdělky. Tak, ale pojďme si ukázat tu aktivitu. Čili aktivitu zde splňujete jednoduchými kroky, čili můžete si zde buď v těch obchodech prohlížet zboží, po případě nakupovat, čili záleží to opět jenom na vás. To, jaké tady máte pak výhody, jsme si říkali v tom minulém videu, čili zde se vám vlastně vrací těch 30% z té ceny. Dále zde můžete zcela bez problémů hrát hry, čili pokud jste hraví, můžete si něco zde zahrát, ty hry tady budou přibývat, já třeba teďka ujíždím na těch ponorkách, čili můžete si jednoduše tady kliknout na ponorky, počkáte, až se vám to stáhne, dále spustíte, jo, a už vlastně hrajete, takže dobré na odreagování, po případě k tomu můžete posadit třeba sinátora, jo, a můžete hrát, on může za vás plnit aktivitu. Tak, další věc, co tu je, tak zde máte možnost použít vyhledávač. Tak, tenhle já vám velice doporučuji, protože ani si to uvědomujete, vy vlastně přes tyto stránky, pokud děláte třeba jiné projekty, třeba Libertugia nebo Global Shark nebo cokoliv jiného, tak můžete vlastně si ty stránky natáhnout do těchto stránek a můžete si zde plnit úkoly a vlastně máte spojené 2 v jednom nebo 3 v jednom, takže já vám to nyní ukáži. Jak jistě víte, já třeba dělám projekt Libertagia, který je také zcela zdarma, čili zde si hodím pouze stránky projektu, dám si vyhledat, tvrdím, již se jenom zde přihlásím, takže opět e-mail, heslo, dám potvrdit, tak vidíte, bez problémů mě najdou stránky. Pokud je mám takhle velké, že se mi nezobrazují celé, tak doporučuji, v každém tom vašem prohlížeči vyhledávači máte tady zmenšení stránek, čili já třeba používám Operu, tak se to dá na 75, vidím, že ty stránky mám komplexně již a můžu plnit úlohy, čili úplně jednoduše si zde již plním úkoly a vlastně plním tu aktivitu přitom na tom Gatwinu, jo, čili jak vidíte, funguje to opravdu bezvadně. Takže ono si spousta lidí neuvědomuje vlastně, že takhle to vše může jednoduše spojit. Jo, a můžou vlastně jednoduše si plnit úlohu na těchto stránkách i z jiných projektů. Já se třeba teďka zase přihlásím ještě do jednoho projektu, který dělám, čili tady si ho taky jednoduše splním tu svou aktivitu. Stačí se zase opět přihlásit, potvrdit, jo, a dělám si vlastně pomocí Gatwinu úlohu i jinde na jiných stránkách. Čili musíte u toho přemýšlet, jak to dobře propojit a uvidíte, že to jde pak samo a těch 20 minut vám uteče, ani nevíte jak. Pokud třeba žádné projekty neděláte, tak můžete zde jenom surfovat, po případě opět, když kliknete na vyhledávač, můžete se podívat třeba na videa, které vás zajímají, čili jednoduše si napíšete to, co vás zajímá, dáme opět vyhledat,
rozklikneme, jo, a už se můžete dívat třeba na film nebo na ukázky, nebo pokud vám někdo poslal nějaký zajímavý odkaz na nějaké video, které natočil, tak se můžete zde v klidu zhlídnout a už vám opět běží ten čas z toho Gatwinu, takže vám vlastně běží opět aktivita a vy se vlastně přitom bavíte. Jo, čili to je potřeba si všechno uvědomit, že opravdu těch 20 minut můžete zde strávit velice jednoduše, nenásilně, můžete to využít k další práci, anebo třeba opravdu jenom k zábavě. Čili když to takhle pak řeknete i těm lidem, kterým to třeba doporučíte, nemusíte, ale pokud jim to doporučíte, řeknete, nic to těžkého není, stačí udělat jenom pouze se zdarma zaregistrovat a pouze uděláš denně tohleto, tak si myslím, že nebude problém to doporučit někomu dalšímu a aby to používal a aby vám teda také rostl ten zisk. Poté, pokud budete teda ten Gatwin používat, tak je dobré si určitě sledovat i ten váš network, vaši síť, čili jak se vám rozrůstají lidé. Vidíte, já jsem zaregistrovaný druhý den, tady vidím vlastně tu svou síť, jak se mi rozrůstá. Tady je také dobré, že vidíte, odkud se vám lidi registrují, čili vidíte třeba tady mám z Indonésie, z České republiky 49 lidí, z Pakistánu, ze Slovenska, z Indie, ze Spojených států, z Malajsie, čili vidíte, že opravdu to funguje, pokud inzerujete. Tady poté vidíte, kolik máte v kterém levelu a tady máte kontakty na lidi, které máte v tom svém prvním levelu, které můžete vlastně v případě kontaktovat, pokud je znáte. Čili máte takhle i pěkně přehledně tady znázorněné. V současné době, jak vidíte, je zaregistrováno 143 000 lidí, stále to roste, takže na to, že to funguje od 18.2. a dneska je 21.2. a samozřejmě se někteří lidé již registrovali před tím startem v té přestartovní fázi, tak je to více než slušné. A vzhledem k tomu, jaké se zde hlásí společnosti, přirůstá zde stále nových a nových obchodů, včetně obchodů z České i Slovenské republiky, tak si myslím, že to bude velice zajímavý projekt a řadí se opravdu zase k těm lepším, které jsou zdarma, bez investice. Proč nevyzkoušet, nemáte co ztratit, můžete jenom získat. Takže to by bylo asi k tomuhle všechno. Jinak bych chtěl ještě podotknout, že máme skupinu na Facebooku, čili pokud v ní ještě nejste, tak se k ní určitě přidejte. Máte tam stále aktuální a nové informace, takže určitě oslovte svého sponzora, ať vás tam přihlásí, po případě požádejte o přidání vy sami. Jinak pokud se díváte na toto video přes mé webové stránky, jejichž odkaz je mimochodem pod tímhletím videem v textové části na YouTube, tak pokud se chcete dostat do skupiny, stačí pouze zde kliknout na obrázek a poté vás to již vlastně přesměruje do skupiny na Facebooku, kde vlastně máte vše pohromadě, můžete si zde vše přečíst, jak to funguje a jak ten Gatwin opravdu roste od toho semínka až po veliký hodnotný strom, čili tak, jak to má být. Já vám děkuji za pozornost, budu se na vás těšit u dalšího videa a teď jsem si vlastně ještě uvědomil jednu věc, pokud máte zájem o nějaké projekty, které jsou zdarma, čili bez investice, tak stačí jít na ty mé webové stránky, sledovat to úplně dolů a tady máte obrázek projekty zdarma, čili na to, když kliknete, tak vás to přesměruje na webové stránky, kde jsem se snažil právě takovéhle projekty seřadit. Snažil jsem tam seřadit projekty, které již i vyplácí, které vypadají slibně, protože orientovat se v té hruze, kterou najdete na Facebooku, tak to je opravdu zázrak, protože to si budeme vykládat, 90% z toho jsou podvody, sběr na nějakých dat a podobně, takže narazit na opravdu fungující projekt, který je zdarma, bez investice, je zázrak. A jinak ještě, co bych chtěl těmto projektům zdarma říci. Já teda je dělám spíše z zábavy, i když vydělávají. Mým koníčkem jsou teda hlavně projekty z investicí, protože tam jsou ty výdělky rychlejší, ale samozřejmě lidé nemají z začátku finance na to, aby mohli jít do těchto projektů, anebo jim nedůvěřují, proto třeba začínají na projektech zdarma a já se snažím právě těmto lidem ukázat, že to jde a pokud si třeba tady lidé vydělají zajímavé penízky, tak jim potom již nebrání nic v tom, aby postoupili o ten level výše a začali se věnovat třeba i projektům s investicí a budovali si tam kariéru. Tak, to by bylo asi k dnešnímu videu všechno, já vám moc děkuji za pozornost.
přeji vám hodně úspěchů s Gatwinem. Věřím, že tady bude dlouho. Vidíme, to vše ukáže čas, protože i tyto projekty jsou hlavně o trpělivosti a o čase, čili pokud to budou mít dobře vymyšlený, myslím si, že to bude fungovat skvěle a zatím to vypadá, že to vymyšlený mají, protože těch obchodů tady stále přibývá a samozřejmě těch lidí, kteří se registrují, také, jak sami vidíte. Děkuji a budu se na vás těšit u dalšího videa. Nashledanou.